Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se podíváme na dějiny Prahy, přátelé. Praha se stala významným centrem na konci 9. století, kdy si ji volí za sídlo Přemyslovci, kteří začali budovat české knížectví, rozvíjející se podhradí na obou březích Vltavy odklopující Přemyslovské hradiště a později hrad se ve 13. století proměnilo na opevněné vrcholně středověké město, rozšíření všestranného rozvoje se Praze dostalo za vlády Karla IV., kdy se stává hlavním městem Římské říše. Zcela jim význam nebyla Praha za husitských bouří, kdy Pražský svaz byl jednou nejdůležitějších politických stran v zemi. Přátelé, nabité postavení Praha na počátku novověku opět ztratila hospodářské výhody větší šlechtě 1517 svatováclavská smlouva a zejména politický po neúspěšném starověckém povstání 1547. Kulturně se však město rozvíjelo, zejména v době panování umění milovného Rudolfa II. Přátelé, já si myslím, že tady z tohoto videa je to všechno. Budu se těšit na další historii a dneska si myslím, že toto nám zatím stačí. Kdo si chce přečíst dějiny o Prahy, neboli tak, ať si to může přečíst tady na Wikipedii. Přátelé, já vždycky ty zdroje dávám z Wikipedie. Takže se mějte a užívejte zbytek dne. Zatím ahoj!